Ahojte, vítám vás v novém videu. Dneska tu jsme na nové hře na Constructa. Tady to vám ukážu, jak se to jmenuje. Vezmu se do pečtete. Tady je taková planka. A tady si můžu zachlat chůl. Takže jdeme. Klik do play. Jo. A pak se uvidím. Když se bude někdo mluvit, tak to o to se nezajímejte. Jo? Když si na to mám nějakou chvíli, nevím, kde to začal, ale asi tuchle, když bylo to tam tu kolinu takovou znamená, že se to jako nechlali, jako to mám uložené taková chlap, jo, teď to už začneme chlap, takže jdem na to. Tak, já si půjdu tady, tak. Jestli vám se tady video bude líbit, dejte like, komentář a jsem tu nový, chci být aspoň nejlepší youtuber, tak pojďte, já vám uteču, jako koně. Hej, koukej, 1, 2, a bom. Svíčku nepotřebujeme, tak fakt já jsem to nevěděl, podívejte, že jsem vás porušil. Je to lepší? Ne. Jo. No, jak se bojí, vidíte? Jak se bojí? Tak co to tady máme? Musíme přidat. Co? Jak něco? Jogurt a opatek. Ne, jen opatek a banán. Jsem měl. Takže když se to nevím, co to je, fakt to nevím. Tak do dalšího lezu. Tak už to jsme. Tak, budeme přebíhat. Ne, plot. Proto. Ne, nepušť. To se fakt nezajímá, oni jsou úplně odplavní. Tak když to se viděl. Ne, nezajímá se ono, ne, nepustím ho. Tak, ono nepustíme. Plot. A já nemluvím prostě, dejte mi prostě zvlášť, nezajímáte se o ně. Tak, pojď. Ne! Když se zabijete, tak to je fakt debilný, protože to pak vám dá úplně zpátky na ten poslední konec, ale hlavně oni neumí zastřelit. Tak jsme ho zastřelili. A tady je nějaký poklad, kde je to různý, třeba klíč a tady má Bronze Gate. Když někdy tohle dveře potkám, tak to bude takové, uvidím, jestli to bude bronze, když to bude bronze, tak to bude, a hej, teď si všimli, že jsem měl 3 a teď mám 2, to vždycky spletu, fakt nevím, odkud to tady je, fakt, a teď mi na něco stříli. Šumra. Ne, vypad, mili! Ahoj, duchu, jak se máš? Šuleznalo, uteč! Srdíčko, pojď. Slavné, otavuju! Píčko! Pojď. Tady se, no pojď, bez svete. No pojď! Halo! No pojď! A dobíme ho! No ty fuck! Píč! Co u nás je to byl? Dvě věci mě spali. Vaccines. Chápete to? Daj na to znovu. Hej, ale chodí. Ty vole, co to je? Aha, tak. Nepustí. A pojď. Tak. Co tak bojí, ty vole? Pojďte. Oni utečou, oni jsou slabí. Tak debilové. A utíkají,
Když nedajte, tak nedejte like. Tak, bye, to se začali. Mám to srdíčko. Pojď, boží. Máš pes! Vyšel von. Takže toho znáte, ten on mě pořád třeba, on mu vždycky pořád věřil na tom, že zabije všechny na přátelé. A to je taková novinka, že si takové zdálky může tak. A ukážte. Bam. A to je to nejlepší zlak, který jsem oblíbil. Ahoj Slagundu, no jak se má? Tady to čelená za souboj. Takým debilovám. No pojďte. A víš, co? To má věc, která to a hej, a koukejte, jak ho to zničí. A to se rozpanu tady a kam? No pojď. Ty taky? Stop! Ty vole. Čus. Tady jsem se respawne, kde jste vy, to vím. Vidíte? To je blbé. Tak. Nevím, co to je tohle, jestli máme ty česky. Ještě abyste mi to přečetli. Já si přeložit, to je pak dobrý. Tak, jestli si vezmeme tu... A jestli vám to chcete, nechaju. Chci vám se říct, že můžete to chlát, jestli chcete, dám to dole do komentářů, jestli chcete to chlát. A i budu natáčet další hru, která je taky známý, ale trochu jiné ovládání. A hodně srdíček, vám neříkám, abyste to nechali. Tak. To bylo jako čo? To se bylo jako slepé? No, tak to nevím. Tak jdeme to. Řeknu si, co mám natáčet, ne jako ze stahování, také z těch stránek, jestli chcete, něčeho, tak mi například třeba dokumentu na stahování, jestli chcete. To každý po sobě. To vám otočím. Tak budu chodit dookola a on si vždycky... Ne! Aha, už si to tam musím. Tak. To já! Tady jste ten jeden! No jak se bojí! Fuj, lope! Pojď. No, on vždycky musí utíct. Ty vole, to se nedá. Tak pojď, už jsem to. Já mám takovou blbé chavu na půl, to není fér. Tady. Ty jsem. Aha, tam nebyl dobrý, co? Tak bych já to ukončil, jestli se vám video líbilo, dejte like, komentář a čus.